Utkání budou řídit Rusové Michal Butorlina, Denis Naumov, na čerách Libor Suchánek a Jiří Ondráček. Utkání zahájeno a Polášek poslal kotouč na švédské území. Tam je připravený obránce Anelev, který kombinuje s Hulströmem. Hulström ale zastavený Kovářem. Dobře, ještě forčekují naši obránci na modré čáře, neustoupili. Polášek a tohle je první možnost na první záklop. Na Tyho ještě šance a je to gol! Česko rejdelo po 29 sekundách, kde byl Lassinantti, objel úplně stranou a nezasáhl na tu dorážku. A Česko se rychle ujímá vedení. Tak to byl gol z čistého nebe, z ničeho nic, objevil puk za zády švédského brankáře, který úplně odjel z branky. A Jakub Jeřábek, který tak dlouho čekal na svou první trefu, 24 zápasy, se na začátku toho 25. v páru trefil, tady v Plzni, kde je doma. Podíváme se na to ještě jednou, protože se mi zdálo, že švédský brankář opravdu úplně vyjel, odkryl celou bránu a teď jsme to viděli. On v tom slajdu nedokázal trefit levou nohou tyč, nedokázal zastavit a vrátit se zpátky před bránu, protože to byl hodně jednoduchý gól. Dietz, Jeřábková střela, teď měl znovu Lassinantti velké štěstí, vůbec nekontroloval tu střelu a její směr. Peterson. Rozhodčí jsou zatím tolerantní k těm hraničním zákrokům a teď je to možnost pro Jaruška, který je nedal Lassinantti, o Jaruši, gol! Čas 9.40, Richard Jarušek proměnil rychlý výpad a dává svůj třetí gol v kariéře v národním týmu, skvělá bilance v 16 zápasech. Jako když praskne bičem, se zrodila tahle situace. Skvělá přihrávka od levého mantinelu, která letěla na Jaruška, který se tam vystavil do prostoru, kde byl úplně sám. On skvěle zakončil, nejenže odmítl ten první souboj. Tady došlo k tomu ztrátu puku, kvapil skvěle, zhodnotil situaci takovou lehkou žabkou. Dokázal Jaruška vybídnout k tomu, aby šel úplně sám a ten zakončil, nic nenaznačoval. Šel rychle do forendové kličky a zavesil nahoru. Skvělá akce, hodně rychlá, hodně svižná a především breaková. A Švédům nezbylo, než vyhodí do středního pásma a zase střídají a Zohor nemá možnost, nabízí se mu Holík, dostal přihrávku, Holík pálí a Lassinantti vyráží. Andersen. Pozor ještě na tuhle situaci, Inge v šanci a puk je bohužel v naší bráně. Švédové teď silou vůle dotlačili ten puk a byl to Alexander Bergström, který se jako poslední dotkl kotouče. Čas 16.21, Švédsko snižuje. Obrovská trma vrma před naší bránou. Furk se snažil udělat maximum pro to, aby se ještě dostal zpátky, tak aby neodjel z brány, ale myslím, že někdo ze spoluhráčů ho tam trošku vytlačil. Proto švédský hráč už ten puk nestřílel na branku a nahazoval ho zpátky. A myslím, že Polášek byl ten, který nakonec ten puk stečoval za Furchova záda. Uvidíme to z toho opakovaného záběru. Ten puk se odrazil od Poláška a potom ještě poslední kop nohou. Ruta Klásena úplně volí Lundqvist, výborně, Furch, Švédové se začínají orientovat na plzeňském kluziště a Joel Lundqvist teď měl skvělou šanci, ovšem na druhé straně Jarušek, zlevu jde sám na Lassinanttiho a tentokrát švédský golman se štěstím obstál. Znovu šance, znovu Jarušek, jeho střela a znovu Lassinantti. Zámorský a úplně volný Jarušek zase klepe hokejkou, ale Švédové to teď mají daleko do braného pásma, je tu šance pro Filipa, Jarušek pálí, netrefil bránu, další šance Richarda Jaruška. V minulé sezóně udělali Lenzikou ten významný posun, teď je tu možnost pro Kubalíka, ještě střela, je to gol, není, Lassinantti teď předvedl fantastický zákrok. A český tým může rychle prostřídat, teď je tu možnost a je to 3-1, Lukáš Hodil. Situace, která šla zpoza brány při tom dobrém napadání, pak přes Kubalíka naradila, který jenom zametl puk, který se mu trochu namotal na hokejku, ale celá ta situace byla tak rychlá, že švédský brankář vůbec nestačil reagovat, on se tam vůbec nedostal. To první vybojování a potom to nahození, teď jsme to viděli. Se nám teď vůbec nereagoval na tu přihrávku, která šla těsně před ní. Kubalík jenom postrčil puk a radil, tam byl úplně sám. Skvělá, rychlá situace a výtečně zakončená. Vybojovaný kotouč u modré čáry, Zohorna zkouší štěstí a ještě dorážka. Lassinantti stále nemá puk, Zohorna ho vrací do brankoviště, ještě tam bojuje Holík a nakonec kotouč za brankou Polášek, Poláškova sražená střela.
který startuje ven ze třetiny. A teď pozor, Jeřábek nevyhrál souboj a 2-1 a je to 3-2. V tomhle jsou Švédové nekompromisní a Joel Lundqvist po dlouhém závaru před švédskou bránou využil přečíslení 2-1 a v čase 37-37 dává další kontaktní gól tohoto zápasu. To jenom potvrzuje tvoje slova, které padly asi před 8 minutami, že Švédové jsou opravdu odborníci na to z ničeho dát gól. Teď jsme viděli drobná chyba na modré čáře, situace 2-1, skvěle sehraná. Lundqvist si počkal s pukem nohole, dokázal takovou tou krátkou stahovačkou se dostat na osu hřiště. Furt už byl z očí do očí tomuto muži a neměl šanci, ale Lundqvist skvěle trefil. Zopakoval si teď vazování s Kovářem ve středovém kruhu. Kotouč má znovu Kronval. Jeřábek. A tohle je možnost pro Kováře. Ten ještě vrací. Radil v šanci a je to gól. Lukáš Radil, jeho druhá branka v zápase. Česko vede 4-2 a znovu skvělý start. Do třetiny na tu pravou bránu. To českému týmu jde tentokrát. To zahajovací formaci trvalo jen 27 sekund. Lukáš Radil je střelcem dnešního večera v Plzni. Ale nejen to, hovořili jsme o tom před chvílí, jak diváky baví tenhle hokej a teď jsme viděli tu nádhernou kombinaci, která byla před tím gólem, ta rychlá výměna přihrávek, která tam přišla nakonec. Poslední, kdo se dotkl puku, byl Radil, který dostal tu přihrávku zpátky, dokázal rychle vystřelit, nachytat švédského brankáře, který šel do toho pohybu doprava pod rukou, dokázal Lukáš Radil prostřelit. Přesná přihrávka na Radila, rovnou na hůl, Radilovi se nabízí Kubalík před brankou, Kubalík, ještě dodáška a těsně vedle po Poláškově odrazu. Kronvál, tohle byl daleko víc faul než od Kubalíka, ale je z toho šance a gól! Jan Kovář, poté co mu prošel hraniční zákrok, zvyšuje na 5-2. Čas 48-21. A je tu další bod pro domácího favorita. Podívejte se, jaké pozdvižení způsobil Jan Kovář, který se tímto zápasem vrací sem do Plzně, kde toho tolik odehrál a tolik dokázal a odkud vykročil do velké kariéry v národním týmu i v kontinentální hokejové lize. Ale především krásná hokejová situace. Je pravdou, že tam byl lehký háček na to získání kotouče, ale tady vidíme dva plzeňské hráče, kteří se radují, jak Kovář, tak Kubalík po té skvělé akci. Jako teď dva členové různých formací, Kvapil a Radil. Hanelev a je to gól. Svižná kombinace, kterou zakončil Patrik Zakrisson, aby Švédové dali najevo, že nechtějí tady schytat nějaký debakl. Čas 52-01. Patrik Zakrisson snižuje na 5-3. Chybička, která se stala u nás ve třetině, úplně volný hráč, který si mohl vybrat, co bude s pukem dělat, neobsazená hokejka v brankovišti těsně za furchem. Ta rychlá přihrávka, která pak přišla těsně do hole, tady to vidíme, to nahození do kejky, kterou tam střelec měl položenou v brankovišti. Velký problém pro obránce, právě tady by měli zahrát hůl, ale z té aktivity, kterou tady hýříme a jak rychle se snažíme bruslit a hrát dopředu, tak se prostě chybičky stávají. Kubalík hledá cestu do prázdné brány. Švédové stále s odkrytými zády. Joel Lundqvist hodně zariskoval a tohle je šance a gól. A je to tady, i Dominik Kubalík schvaluje. A ten plzeňský večer je opravdu dokonalý. Plzeňská hokejová radost tu teče proudem. Jak z dobře vychlazeného tanku, 44 sekund před koncem. Dominik Kubalík zvyšuje na 6 a i pro něj je to první gól v národním týmu. Obrovská oslava, obrovská radost tady v plzeňské hale, protože všichni plzeňáci dali gól. To si asi tady na tribunách přáli, tady je ta špatná přihrávka těsně před tu odkrytou bránu. Dominik Kubalík tam byl úplně sám a on už ví, co s Kotoučem, ukázal to v extralize, kdy dal 4 góly v jednom zápase. Teď nám ukázal, dokáže po té chybě švédského obránce trefit odkrytou bránu a pobavit celou home monitoring arénu. A zápas se za potlesku vděčných diváků, kteří teď vesměs vstávají, aby vzdali hold všem hrdinům dnešního večera, pomalu končí. Ještě jeden Furchův zákrok a český tým poráží Švédsko v krásném hokejovém utkání.